Zdravím vás, přátelé. V jednom z předchozích videí o závitování jsem se zmínil o tom, že při závitování, kromě toho, že dochází k odřezávání toho materiálu, a tedy řezání závitu, tak dochází ještě k vytahování závitu nahoru. Nebo k vytlačování závitu nahoru tím závitořezným nožem. Já jsem také naznačil, že existují plátky, které jsou takzvaně s plným profilem. V té době, kdy jsem se tady o tom zmínil do videa, jsem ještě nevěděl, že tady takový plátek mám. Já si teda nejsem úplně 100% jistý, no, ale na 95% si jsem jistý, že to tomu tak je. Že tadyhle tento plátek, který je tady v tom držáku pro vnitřní soustružení závitu, tak, že to je plátek právě že s plným profilem. Jo? Jaký tam jsou rozdíly, jak ho poznáte? Tohle to je klasika. Tohle je klasický plátek. No a vy tady vidíte, doufám, že to tak ještě zkusím zvětšit. Tady vlastně jasně vidíte takovýhle zub. Pokusím ukázat, tadyhle tento zub, jo, tam. Díky tomu zubu vlastně dochází k tomu, že on se vlastně vyhýbá tomu vrcholu toho závitu, jo. Tadyhle, když k tomu přiložím ten závit, tadyhle to je 2,5, tak vy vidíte, že ono to prostě vychází jakoby bokem. Zkrátka se to uhýbá, jo. Samozřejmě tadyhle tento plátek je omezený taky do nějaký maximální velikosti stoupání. Já nevím do kolika, jo, já k tomu nemám bližší informace. A teďka to porovnejte tadyhle s tímto, já vám ho dám ze stejné strany s tímto nožem, jo. A tady vidíte, že jednak ten trojúhelník s těmi břity je prostě malinkatej. A druhák vy tady vidíte, že ten nůž jede takhle, jo, tímhle směrem do závitu. A čili tady vidíte, že ta zadní strana tady je rovná, jo. A ta zadní strana právě seřezává ten závit na jeho rozměr. Čili vy pokud budete dělat závit a v případě toho trubkového budete začínat na správným vnitřním průměru toho závitu, tak s tímto nožem vy jste schopný získat vlastně už rovnou skalibrovaný výsledek, ten závit. Už ho nemusíte zkoušet zkrátka. Dostanete závit, který by měl fungovat, pokud všechno provedete správně po technologické stránce. Jo, čili žádný šmrdlání pilníkem, nic takového. Na jednu stranu je to velká výhoda. Myslím si, že tohleto se bude velice úspěšně používat na CNCčkách. A také prostě když se dělají série, jo. Když se dělají série, ať už ručně nebo na CNCčku, může to být pákový soustruh dokončovací a tam to bude taky krásně. Pákový to být nemůže, ale rozumíte, jo? Prostě když děláte série. Nevýhoda tadyhle těchto nožů s tím plným profilem je v tom, že jsou určený jenom pouze pro jedno konkrétní stoupání. Teďka já nemám vůbec žádný informace tadyhle o tom noži ani o tom plátku, copak ten nožový držák, on tady nějaký značení má, jo? Ale co je tohleto v něm konkrétně za plátek, já nevím. Takže já jsem prostě tadyhle za pomocí měrek zkoušel, co to je konkrétně, na jaký stoupání je ten nůž určený. A vypadá to teda podle všeho, že je určený pro stoupání 1,75. Jo, a to je všechno, co s tím nožem můžete dělat. Jo. Stoupání o rozměru 1,75, čili jakoby tyto
tento typ závitořezných plátků s plným profilem je prostě omezený pouze na jedno stoupání. Když už tam dám 1,5, tak už uvidíte, že ta 1,5 prostě už nedosahuje úplně plně až na konec. Čili prostě ona by tam šla dělat 1,5, šli by tam asi do té 1,75 do toho rozměru, asi by měli jít vyrobit normálně zkrátka do stoupání 1,75 takhle to bude fungovat. A to je všechno. S tím, že ten nůž je určený konkrétně pro stoupání 1,75, kdy seřezává vrcholky toho závitu. Nic ostatního s tím neuděláte. Čili nevýhoda tady těch nožů je ta omezenost, jo, v té univerzálnosti. Jo. Tady u tohohle toho máte tu univerzálnost mnohem vyšší. Mnohem vyšší. No, tak to jsem chtěl říct. Neviděl jsem, že tady mám tenhle plátek. A nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Jako kdybych měl na výběr asi, já jsem to koupil v sadě, jo, ty nože. A kdybych měl na výběr, tak asi bych se ho nevzal, tenhle ten plátek. Co to prostě na doma je prostě nejlepší, tady ta klasika, s tím naděláte nejvíc muziky. No to je všechno, mějte se pěkně, čau.